Takže kamera, klapka. Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu Jedna bába povídala a dnes se s Davidem spolu podíváme na to, jaký je rozdíl mezi Prahou a zbytkem republiky. Jedna babička mi říkala, že ta Praha je úplně jinde a jakoby já jsem koukal na nějaký čísla, zjistil jsem, že to je pravda. Je to pravda, no. Ano. Takže z průměrných čísel, z grafu, který vám tady nyní ukážeme, cvak. No, tak já ho tam dám teda dobře. Tak se jasně ukázalo, že průměrný plat v Praze za třetí čtvrtletí roku 2023 je 51 925 korun, zatímco ve zbytku republiky je to okolo 40 000 korun. Takže jak můžete vidět, je to v hrubém, jak můžete vidět, tak Praha má o 10 000 nebo o 11-12 000 větší plat hrubý měsíční než zbytek republiky. A možná proto si Pražáci cítí trošku namyšlení a oni jsou trošku namyšlení. No, malinko jenom. Ale oni žijou v takový svítý bublince, víš? Jo, oni jsou v Praze a... Kavárníčky. Za Prahou je co? Za Prahou je co? Za Prahou? To něco existuje. No právě. Nic, hele. My jsme se k tomu dostali takým způsobem, že jsme tady z Klatov, z vesnice ze Šumavy. No, vesnice, taký malý město. 20 000 obyvatel. Vidíme prostě po těch já jsem 5 let v Praze, myslím, ty jsi tam 6. rokem. Já jsem 6. rokem. My tam studujeme, částečně tam pobýváme, David tam pracuje, já tam taky začal, nebo už tam taky nějakou dobu něco dělám. Ale vidíme ten obrovský rozdíl, jednak třeba bych řekl ve smýšlení, nastavení jakoby nějakých hodnot. Co mě teda fascinuje, tak jako Starbucks lifestyle teda, to já prostě nikdy nepochopím. Tak je ten americký lifestyle. Tomu se ale dostaneme. A další obrovský rozdíl jsou ty peníze teda, ty ovlivňují hrozně moc. I ta politika je tam prostě trošku jinak, ty lidi trošku smýšlej. A Pražáci vidí jenom Prahu. No a já si myslím, proč to děláme, že já jsem sám byl překvapený, že já jsem si myslel předtím, že ten rozdíl není takhle velký, že ten rozdíl mezi tou Prahou a musíš to trochu specifikovat, jakoby v tom myšlení těch lidí je velký. Nemyslel jsem jenom myšlení, ale myslím komplexně. Já jsem si myslel, jako za mě Praha je planeta, jak to říká Vladimír 518. To je pravda. A opravdu, když jsem tam byl nějakou dobu, tak jsem to poznal a je to úplně jiný svět. Jako, jak tam ty lidi fungují, ten život na Vinohradech, no to je prostě úplně, to je buržoazie. Ale někdo žije na Vinohradech, někdo na poli, takže... OK, ale i proto děláme ten podcast, že sami jsme překvapení z toho, jak moc velký rozdíl to je. Ve všech jakoby aspektech, který dneska projdeme. Takže asi můžeme začít tím prvním, co máme tady nahoře. Ale já bych dal prostě průměrné přemýšlení jak Pražáků, tak lidí vlastně mimo Prahu. Řekni mi, jak přemýšlí průměrný Klatovák / Plzeňák. Dejme tomu Klatovák. Tak, kdyby jsi vzal průměrného Klatováka, tak ten... Počkej, Davide, Klatovák. Klatovák, správně. To plzeňská mluva, byste nevěděli, ale povídej dál. Ale většina to ví. No, bohužel to většinou se takže já si myslím, že průměrný vlastně Klatovák tak přemýšlí tak, že prostě jde do roboty, od 6 do 2 do půl třetí, má to přesně takhle v půl třetí, přesně to zakončí. No, většinou tak záleží, jestli to muž nebo žena. Muž jde domů nebo do hospody, záleží, jak se mu zrovna asi chce. A žena? Žena to jde vyzvednout děti, nakoupit a domů a uvařit, znáš to. No dobré, no. A v té Praze? V té Praze, tam vlastně, já to sám znám vlastně i z mojí práce, kde vlastně jako tam... Na 9 kavárnička? Na 9 vlastně, jako by tam se fakt jako začíná pracovat v 9, zatímco tady třeba v Klatovech je většina jako fabrik a všechny jako prodejny jedou od 6 od rána. Dělníci jedou od 7 od 6. Přesně, pošta, všechno vlastně funguje od 6 od rána, což jakoby... Počkej, pošta od 6 od rána v Klatovech, jo? No jako tam jdou pracovat lidi, já jsem chodil, tak já to vím. Jo, takhle. Jako ona není otevřená na 6 od rána. Si říkal, no. Ale pracovníci tam jdou už na 6. Já jsem tam chodil na 6. To se teďko měl nějakou vtipnou vsuvku. Byl tady Pražáček, něco jsem tím řešil a on říká, no tak zajdeme tady to a on, počkej, my nezajdeme, vy ty končíte v pátek třeba ve 3, už jste jenom zavřený. Jo, to víš v Praze, to můžeš 2:30 do banky, tam na tebe čekají. No to. Ale... Jako tady možná, ale tady si vklad. Jako tady už 6 lidí chtějí být hospodně nebo minimálně doma. Vlastně, tak pátek to už začíná jít ve 4. No jasně no. Jakoby, jak jsme prostě menší město, tak tady není toho tolik co dělat, takže většina lidí jde fakt jako po práci domů, když je pátek, sobota, tak jdu do hospody. Moc lidí tady potom nějak do restaurace, jako jsem tam dobře v pátek. Restaurace míněno skoro až hospoda, vlastně, protože většina lidí si nemyslím, že ani moc jakoby jí v těch hospodách tady.
že většina lidí jde prostě jako na pivo, popovídat si s přáteli a domů. Víkend, klasická režie, prostě jako pohodička, zajedeš si na kolo, koukáš. No dobrý, to jsou, já sleduju zůstal vesničaní, tak teď mi řekni, jak to probíhá v té Praze. Jak to probíhá v té Praze? Řekni mi ty, jako, on pracuje v bance, jako generální ředitel. No, samozřejmě, to tam vedu. Vždycky babička říká, co já ten David tady v té Praze, říká, ale David vede banku. David vede banku, jo, no. No, babička říká, tak babička říká, jo, ten David, co k nám mizí, tak ten vede banku. To je v pořádku, ať to jen tak říká, je to naprosto v pořádku. Povídej, tak jak probíhá život bankéře? Hele, tak život bankéře probíhá tak, že vstanu tak 7, půl 8, mám si snídani, pohodička, na 9 jedu do práce, většinou to Takže jedeš, to je docela zajímavý, jak dlouho jedeš do práce? Hele, 40 minut. 40 minut. 40 minut s tím, že jdu asi 15 minut jdu po poli pěšky, pak nasednu na první autobus, ten mě odveze vlastně 20 minut k metru a metrem už je to fakt 5-7 minut. Jedu, tam vystoupím a je to asi 5 minut chůzí a... To je normální Praze, jezdíš 40 minut do práce. No, kolikrát spíš hodina, jakoby. Tak záleží, jakoby, jak se dopravujou, jestli jako veřejnou anebo autem. To auto mi teda přijde horší, protože to fakt jako... Ale asi budeš si špiňáckou tramvaj. No, to je pravda, no. Ale tak některý vím, že jakože... Jako mě fascinuje to, že prostě tam mají fakt jako dobrou tu veřejnou dopravu, že jako fakt tam všechno funguje, jakože málo kdy se stane, aby to třeba mělo jako zpoždění delší třeba než 3 minuty. No. A oni radši tam budou prostě zasekaný tam v autě stát hodinu na pražském okruhu. Myslíš, že lidi v Klatovech ví, co to je Bolt? Mladý asi nějaký jo, starší, záleží, jestli třeba cestují nebo takhle, ale myslím si, že spíš budou znát ekvivalent jako Uberu z filmů, ale Bolta podle mě to moc lidí tady v Klatovech znát nebude. To je prostě pražácký, já přijdu Boltem, no. Vyhodím 3 kila, zastavím se ve Starbucksu, další 3 kila, že? Ve Starbucksu další 3 kila. No. Dobrý, takže ten rozdíl mezi tou Prahou je rozdíl v tom, že začínáš 9, jdeš si na kavárničku, začneš pracovat, makáš do těch 5. No do 6 spíš. Do 6, jak po obídky. Chodí Pražáčkové do restauraček? Ale jak který, jako u nás v práci... Dáme jídlo, jde, co? To je u nás v práci, jako tam je to taky jako pade na pade, že 50% lidí, že si přinesou jako svoje z domova a 50, že si jdou třeba, že si najdou jako v okolí na nějaký třeba slevy na slevomatu, anebo třeba zrovna, co mají chuť. Protože slevomaty nemáme. Tam něco takového neexistuje, ale jakože mají tu diverzifitu, ještě já jsem teda vlastně na Václaváku, takže tam to je jakoby hodně. No, to je pravda. Takže tam jakoby, je to fakt jako pade na pade. Že některý... Přemýšlím teďkon, že někteří lidi v té Praze mají, používají ty krabičkovou stravu. To je taky, to docela dost se to rozjelo. Jako a teď si říkám, takovýhle řemesla v Klatovech nemáme. To ne, tady bys to ani neužil. No jasně, taky řemesla nebo influencerka. Teď jsem koukal na výměnu manželek, to bylo geniální. Šla Borka z Prahy, influencerka někam do Moravskoslezského kraje a šla tam dělat na pole, nebo na statek, a on, ten starý říká, a co ty jako děláš, no? No já jsem modelka, influencerka a on. V těch montérkách. Jo, tak takový řemesla tady u nás nemáme. Jako já jsem byl bylo to vtipný. A to byl krásný díl. Na rozdíl mezi Prahou a tou vesnicí kolem, jako ty zbytek České republiky. Protože já jsem byl třeba i fascinovaný tím, že třeba Plzeň je celkem velký město. 100 000 obyvatel. No to víc, podle mě, to víc. Víc, jo. Víc. Koukni se o statistik. No to já. Vygoogli to. Vygooglíme to? Dobře, tak jo. Vygoogli, kolik má Plzeň obyvatel, ale mě fascinovalo to. A dost lidí, co tady jako u nás v Klatově, tak do Plzně jak na školu, tak třeba na vejšku. A pak přijdu do té Prahy a říkají, ty vole, já jsem opravdu nečekal, nebo nechápu, že to je tak velký rozdíl. Podle Wikipedie 175 000 obyvatel. No vidíš, to je 70% víc, než jsi říkal. A proto si říkám, jako i ta Plzeň, kde jako je víceméně všechno, co potřebuješ, tak prostě ta Praha je úplně jiný svět. Je, no. Jakoby je to úplně jiný životní styl. Jako ty práce to tam jsou, zejména třeba v tom finančním sektoru, tak tady prostě v Plzni můžeš dát jako nějakou pojišťováka, bance. Dobrý bance, ale jako, aby tam byly nějaký fondy, nějaký prostě správci aktiv, nebo to, co prostě v té Praze se jako i ty budovy, ještě na to skočím, tak ty budovy. Jako teď jsem šel po dlouhý době po Praze, šel jsem v vycházku Rigráče, pak jsem jel do toho, z Rigráče jsou na Vinohradech, takže z Vinohrad, šel jsem vlastně do Holešovic, na Stalina, to je taky to velký kivadlo,
potom dolů vlastně ke Karlovom mostu kolem Rudolfina a při té Vltavě a s výhledem na ten Pražský hrad. Teď jsem dole viděl ty houseboty s těma restauracema. A říkám si, ty vole, to je jako hodně luxury. Jako. To je prostě premium class hadr a to prostě v Plzni třeba takováhle věc vůbec není. To jako... Je to takový, že prostě je to podle mě specifický tím, že jako, když si to vezmeš, tak v Praze žije vlastně podle statistik, tak tam žije 1,2 milionu obyvatel, plus tím, že tam každý den dojíždí až 350 vlastně tisíc obyvatel. Celý Středočeský kraj. Celý vlastně Středočeský kraj, tak jede vždycky vlastně na odpoledne a dopoledne tam jede vlastně do Prahy. Takže jako když si vezmeš, tak vlastně 1/5 obyvatel žije vlastně v Praze. Teoreticky nebo pracuje, Jasně, no. vykonává práci v Praze. Tak ono si pak jako řekneš, když pak jako rozdělíš ten zbytek, tak asi nemůžeme být stejně výkonný vlastně jako ta Praha. Dobře, jsme přibližili trošku ten rozdíl mezi tou Prahou a těma Klatova. A teď mě zajímalo, jak ty se cítíš, nebo jak jsi to vnímal, ty jsi přišel do té Prahy, jak jsi vnímal tu Prahu? Hrozně Jak špatně. jsi tam cítil? Hrozně špatně. A co se ti nelíbilo? Co se mi nelíbilo? Ale tak prostě, tak jak jsem říkal, prostě 19 let jsem žil tady na vesnici ve městě, kde tady má 20 000 obyvatel, jsem teda jel dobře do Plzně. Párkrát jsem samozřejmě byl v Praze. Ale bylo to úplně něco vlastně jiného, jako nelíbilo se mi tam vlastně jako by skoro všechno. Byl to takový prostě život, který... Měl jsi kulturní šok? Trochu ano. No, a nelíbilo se ti a cítil si, že chceš zpátky na vesnici sednout si na kole a se projet? No třeba, anebo prostě jenom víš jako se jít pro... Neuměl jsi žít ten život tam, neuměl jsi chodit do těch kavárniček, neuměl jsi žít... Tak to neumím ani teď, jako... No jasně. Ale teď jsi byl, ne? Ve čtvrtek jsi byl na jednou když máš ty stravenky, tak je musíš jednou proměnit. Ty platil stravenkou? No, platil jsem stravenkou, ale máme tady vsuvku. No tak teď to stopneme, kolik je. Měli jsme tady donášku, jako dáme jídlo, babička přinesla palačinky. To je lepší, než dáme jídlo, protože to zadarmo. No, to je pravda. A my jsme teda skončili u toho, že jsi byl na obídku a já si myslím, že teď už tu Prahu máš, že jsi tam na to jako zvyknul, naučil se to žít, trošku si začal vydělávat peníze a hnedka ten život se tam žije líp, viď? Jako upřímně ne, je to jenom takový jako, že trošku jsi jako adaptoval, že už jako umíš docenit ty výhody té Prahy, ale stejně jako furt teď, kdybych si jako vybíral, tak vždycky jako budu končit tady. Protože jakoby... Počkej. Takže teďko neskončíš školu, tak se vracíš do Klatov? Nebo ne, to ne, protože mám tu možnost, že mě tady nic v Klatově nedrží, tak si chci v roce aspoň rok, tak vlastně jako zkusit v Praze, protože tam jsou příležitosti, které nikde jinde v republice nejsou. Pak už je jako adekvátní jenom do zahraničí. Co se týče jako příležitosti a možnost nějak jako vydělat peněz nebo získání zkušeností. A teda, když jsme se dostali k těm datům, tak to je pravda. Teďko je zajímavý, ty jsi říkal ty platy, jo. A když to trošku jako zaokrouhlíme, tak třeba taková řečnická otázka. Napište do komentářů, nebo jestli víte, kolik je český HDP, dáme tam rok 2022, teď asi máme tabulku, kolik si myslíte, že v roce 2022 bylo český HDP? Kolik to bylo? 5,3? 6,7 bilionů korun. A tipni si, kolik procent dělala Praha? Praha? Tak určitě 20% to bylo. No, okolo těch 20% bych to řekl. Bylo to 29%. Téměř 30% dělala Praha. A v číslech je to 1,9 bilionů dělala Praha. 0,77 bilionů dělal Středočeský kraj. A vlastně Středočeský kraj má druhý největší podíl na HDP, protože třetí je až Jihomoravský. A my v Plzni jako jsme na tom, tím, že tady málo obyvatel, tak na tom nejsme tak dobře, v těch komplexních číslech. Ale to není až tak podstatný. A kolik je to třeba na obyvatele? To tam je na obyvatele? Mám to tady na obyvatele. A na obyvatele, tak v Praze HDP na obyvatele je v korunách 1,4 milionu. 1,4 bilionu. Na obyvatele. 1,4 milionu. No, já už jsem si říkal trochu, že by to jako nevycházelo. Já jsem zase kouknul pořádek vedle. Pohodě. 1,4 milionů korun na obyvatele v Praze. Dobře. A ty jsou ty v Plzni, kolik je třeba v Plzeňském kraji? Tam, kde žijeme my, tam jsou Klatovy. Na obyvatele? Jo. 0,7, 0,8 milionů? Je to 550 000, takže 0,55. Takže 3x rozdíl vůči Praze. Což je docela hustý. A z těch HDP na obyvatele se vlastně propisuje to, jak tam vzniká ta přidaná hodnota v té Praze. A tam třeba ten plat není až takový rozdíl. Ale tady třeba vidíte, jak je to ohromný rozdíl, tím, jak se tam prostě i ta rychlost té ekonomiky tam je, protože tam lidi, jak to přesně David říkal, oni jdou ráno,
ujebou peníze, nebo prostě, Vydělaj peníze. ne, vyjebaj, Vyjebají ne to. přesně Jako. to. Já jsem chtěl říct, že ráno jdou a utratí peníze v kavárně. Jo, takhle. Jdou, koupí si dáme jídlo, jdou, koupí si něco. Takže oni hodně vydělávají, ale zároveň hodně utrácí. Pražáci jsou nejvíc utrácející jako v České republice. tak. Ale když třeba teďkon vidíme, známe pár těch lidí v té Praze a nás občas fascinuje. Třeba máme kamaráda, který chodí kalit. A pro něj není divný jít prostě v pátek a utratit 7 000. A tak to říkal, to byl jeho rekord. Ne, 7,5 byl. Normálně utratí 2, říkal. Jako, já to nechápu. No, já to taky nechápu. Jako teďko nám říkal, že utratil 7,5 a předtím třeba 2, 3. A on pracuje v bance, jo, normální plát, třeba 40, jo. Ale prostě on jde a koupí si jídlo, jde v pátek, jde v sobotu kalit, potom jde do kina. A jak je tam hrozně moc pobídek, kde utrácet, tak já jsem si v Praze ověřil jednu věc. Jakmile uděláš krok z těch dveří, tak cítíš, jak ti takhle cvakají peníze v kapse. Protože ty jdeš a ty v Praze nemůžeš dělat nic zadarmo, kromě toho, že chodíš a fotíš památky. Za to se ještě v Praze neplatí. Ale opravdu to je prostě takový život tam, že oni jsou normálně zvyklí s tím, že vyjdou z baráku a 500 pryč. Pak se vrátí do práce, tam udělají zase plus 1500 a zase jdou a to ten den rozsypají. A pro mě je nepochopitelný, že třeba holky, no i normální brigádu, jdou každý den do toho Starbucksu nebo nějaký kavárny a nepřijde jim divný tam nechat třeba 2 kilo v průměru. To já si nemyslím, že v průměru to nechávají 2 kilo. Myslíš, že to nechávají 2 kilo? No kámo, jako co znám holky a jako vydělávají fakt třeba 15 000, tak prostě to utratí třeba 8 za kavárny. Ani možný. Kámo, jo. 8. Jo, a to pozor. A pak třeba, no tak v Praze ještě takový ten nový trend, jo, píchnou si rty, jo, v obočí, nechty, to si dělají jako většina holek. No, tak to se jim třeba vrátí, víš? No, to se jim vrátí, to jo, ale to je taková investice. Jako zaplať pámu za to, jo. Ale neříkám, že se mi to nelíbí, líbí se mi to, ale ta míra toho utrácení se přesně propisuje do toho HDP na obyvatele a to je tady krásně vidět. My tady v Klatovech prostě, my kdybychom chtěli, tak tady prostě si v noci nekoupíš nic. Ty nemáš kde ty peníze utratit. To nemáš, no. Prostě ty nemáš. Ale hlavně jako... A když můžeš... Tady ani na to nejsi nastavený, prostě... jako co reálně ty nejvíc jako utratíš to, když jdeš zakoupit. No a co děláme my? My třeba jdeme na procházku nebo na kolo a když jedete na kolo na Šumavu, tak tam nepotkáme žádný obchodák. To je prostě úplně game changer. A v Praze je normální, že jako děti nebo mladí chodí ven a co víš co jdou? Jdou prostě do Mekáče. No do obchodáku. Do obchodáku, tam skáčou jezdí těma eskalátorama, pak jdou nějaký unikový hry a jo, je to super, ale stojí to obrovský peníze. Je to prostě pro mě fascinující. Co my jsme prostě běhali po poli a byli jsme šťastní. No, tak ty jsi běhal po poli na mě. Já jsem běhal po poli. Ty jsi říkal dřív, viď? No, jasně. No, každopádně, tohle je, dejme tomu, ta ekonomická stránka, my jsme se koukli na nějaký to přemýšlení a ještě teda dobrý říct, tak ceny bydlení jakoby v té Praze. No. Protože teď třeba budeme my dva shánět ubytování, prostě bydlení a paradox je takovej, že radši si připlatíš a budeš bydlet v centru, nebo radši budeš řešit levnější ubytování někde, jako bydlíš teď. Abyste měli představu, David bydlí na poli trochu. Úplně na konci Prahy. Nejbyste ještě jako... Není to Praha už, jsou to Hroměřice. Je to za značkou Praha. Nejezdí tam tramvaj, nejezdí tam autobus. Já tam prostě. chodím pešky po poli, no. A jde prostě 10 minut na autobus. No, 10 minut, no. A tam odsud se vede to. A kolik platíš nájem? Teď platíme 16 000. 16 000 za, je to 2 plus KK? 3 plus KK. 3 plus KK, ale malý, velmi asi malý. 64 myslím, že to má, nebo možná ještě. Ale to je docela dobrý, ono to je trošku nelegální, víš, takže ono to je neoficiální. Tady to nebudeme říkat radši. No dobrý, ale ono totiž se lidi řeknou, že to je 16 000, to je docela super. No ale ono to je trošku úplně legit, jo. Jako není to ani komfort. No, jako většina lidí by řekla, že to je taková ubytovníčka trochu, no. No ale tak, za ty peníze. No ty peníze, hele. Dobrá, takže ty teďko budeš preferovat zase si najít něco extrémně levného, někde v tahu. Teď budu preferovat ten kompromis, že nehledám asi nic jakoby v centru, protože fakt jako nechci bydlet v centru. Spíš právě, to jsme se i bavili s kamarádem, tak spíš právě jako zase ta Praha 6, nějaký jako ten okraj, ale už aby tam byl v blízkosti nějaký možnost nějakého autobusu nebo takhle. Tramvaje tam nejezdí, takže autobusu.
Jo. A aby tam prostě vlastně, že já tam vlastně jenom přijedu, nechám tam to auto, to tam prostě bude stát, ale já už nebudu muset chodit 10 minut na autobus. A budu mít vlastně všechno jako v blízkosti. Ale jako nechci zase bydlet jako v centru, protože nechtěl bych tam žít. Nechtěl bys tam žít? Kvůli tomu, že to je drahý, nebo? Ani ne, že je to drahý, ale tak jako já v tom nevidím nějaký jako smysl. Jako... No. Jakože chápu tě. Druhá věc, co teda jsou ty ceny nemovitostí. Jako jednak jsou ceny nájmy, že ty jsou šílený, ale ještě šílenější jsou ty ceny nemovitostí. A no takový příklad, že třeba máte prarodiče. Jak moc ti dokáže změnit život, že tvoje prarodiče třeba, jo, jsou narozený 1950, od toho roku žijou v Praze, v nějakém bytě, a zrovna tak můžou žít v Klatovech v nějakém bytě, jo, žijou si ten svůj život, odžili si to a prožili ten život a v Klatovech zdědíš ten byt 1+1 nebo 2 KK, dejme tomu. Třeba. Jo, po prarodičích, před rekonstrukcí, hodnota 1,8. No, necelý 2 miliony. 2 miliony. No. A teďkon v Praze, oni třeba žijou, dejme tomu, někde na Smíchově nebo na Dejvicích, jo, dožijou se tam v tom bytě. Předtím ten byt měl prakticky skoro stejnou pořizovací cenu. Jo. A teď oni to tam nějak jako dožili a teď ten byt má hodnotu v Praze na Dejvicích, byt 2 KK, 2+1, to může být 8 milionů. No tak. No, 8 milionů. Jakoby v Praze je to takový, podle mě jako specifický. Záleží ještě jak daleko od metra, tak, ale dejme tomu 8 ale milionů. ani není tak jako od metra, ale tak jako máš určitý jako části Prahy, které jsou třeba dražší. Třeba vím, že jako třeba Praha 6, že je jakoby jedna jako z nejdražších lokací, co... Dobře, jak jsem řekl, zrovna David dobře, ale 6, ne, ale... Já chápu tvoji pointu, ale prostě jako v průměru ta cena bytu oproti Klatovům tak bude třeba 2,5krát vyšší vlastně v průměru, si myslím. Teď jsem jako řekl 8, to znamená 4násobná. No nemyslím si, že to bude až tolik. Tak dejme tomu 6, 3násobek. 3násobek. A teď si jako tam někdo dožil úplně stejný život, jo. Teď třeba pracoval, za celý svůj život dokázal našetřit do toho dědictví třeba dalších třeba 1 000 000 korun, jo. A teď ty lidi v té Praze nikomu nic nešetřili, jo. A našetřili vlastně o 4 miliony víc, díky tomu, že ještě mají ten byt. A je to vlastně 4krát víc. A mě jsem chtěl říct to, že v Praze jednak si víc vyděláte a tam, že třeba lidi začali žít třeba v roce 2020, teda 2000, v roce 2000, žijou tam 24 let, stejně jako žijou třeba tady v Klatovech a jenom tím, že žijou v té Praze, tak vlastně za tu dobu dokázali vytvořit jako obrovskou hodnotu. Nejde tomu, že to může být i klidně od roku 2010, za posledních 14 let. Prostě ten byt šel, dejme tomu, že koupili byt za 5 na Karlíně nebo kdekoliv. Prostě. Ten mám příklad mojí sestřenku, která koupila byt asi za 15 milionů, dneska má hodnotu 70 milionů a jenom v tom žijou prostě 15 let. Jo, neříkám, že do ní nedali žádné investice, ale jenom to, že v tom žili, tak prostě vydělali šílený peníze. A jako lidi se tady pracujou, dřou a vlastně ta Praha jim to takhle dala. Jo, co si myslíš ty do budoucna? Myslíš, že to v Praze se ještě tohle bude dít? Že ty nemohli tam půjdou furt vejš? Jakoby záleží to na hrozně faktorech. Tvůj tip, mě zajímá tvůj tip. Můj tip? Tvůj tip bankéře, JP Morgan. JP Morgan si myslí, že to bude stále nahoru, ano. Já jsem za prvé... Rychlejš než v okolních městech, jako třeba jako Plzeň. Že jako my víme, že nemovitosti půjdou nahoru, jo? Takhle, já si myslím, tam to nemůže jít dolů, že? Já si myslím, že upřímně, že to půjde rychleji, spíše v okolí Prahy. Že v nejrychleji... Brno, něco takového, přesně tak. Prostě v dojízdné dráze třeba 40 minut od Prahy, tak to půjdou, podle mě, tyhle ty nemovitosti, tak ty půjdou ještě rychleji než v Praze. Protože ne každý, já to vím třeba sám za sebe, že ne každý prostě chce žít v té Praze, ale zase si uvědomuje to, že prostě v té Praze má ty příležitosti jako nikde jinde v této republice. Jo. Ještě je samozřejmě možnost to, že třeba, když jdete třeba v příhraničí s Německem, tak možná v tom Německu, ale tam si nemyslím, že budete dojízdná dráha 40 minut, ale určitě to bude více. Takže já si myslím, že spíš tyhle ty nemovitosti, co se týče jakoby těch okolí, jakoby Plzně a tohleto, myslím si, že samozřejmě půjdou nahoru, určitě nepůjdou dolů, ale rozhodně to nebude takový nárůst jako v okolí Prahy či přímo v Praze. Jo, ještě jsem tady zapomněl jeden graf. Máme tady regionální hrubý domácí produkt. Tady vám ho ukážu, obyvatele, jasně, na jedno obyvatele včera za rok 2022. Je to vlastně online a my to tady máme, my jsme to s Davidem viděli, tak tady máme rozdělený tu mapu vlastně na barvičky. Jo?
A čím tmavší, tím je to jakoby lepší. Dejme tomu, že v Praze je na obyvatelech jsme se bavili těch 1400. A my to tady máme v mapě a chceme k tomu říct jednu věc, že vlastně přestože žijeme v Plzeňském kraji, není to tady jako nejlepší, tak z hlediska té České republiky musíme říct, že to vypadá prostě dobře. No pro nás určitě, no. Protože já si myslím, že Plzeňský kraj je po středočeském kraji, no po Praze nejlepší, dejme tomu středočeský druhý. A já si myslím, že Plzeňský je možná ještě Jihomoravský je na tom. Ještě ten Jihomoravský ale asi, vysvětlím, proč si myslím, že to Plzeň ale ten Jihomoravský ten hodně si těží z toho turismu, si myslím. No. Turismu a to Brno a ty Slováci vlastně to tam živějí, že jo, no, jasně, tam pracují. Ale já si myslím, že my máme obrovskou výhodu v tom, že máme krásnou Šumavu, máme tady ta Plzeň je docela jako fabrický město, tam je opravdu hodně industriálu. Škoda, všechno. Ale velká hranice s Německem. Určitě. A blízko jako do Bavorska, což vlastně dřív byla nejbohatší spolková země Německa. Dneska už ne, dneska to je Kolín nad Rýnem, Dortmund. Ale furt je prostě Bayern top 3. Furt patří prostě mezi ty nejlepší. A hrozně lidí tady pracuje v Německu. A je třeba velký rozdíl mezi Ústeckým krajem, kde pracují v tom východním Německu. A u nás, kde pracujeme v tom západním Německu, když to bylo rozdělené na západní východní. A ty lidi, dneska už to není takový rozdíl, ale myslím si, že to hrozně pomohlo tomu obyvatelstvu tady, že třeba 10 let zpátky, 20 let zpátky tam lidi makali a vydělávali tam obrovský peníze a utráceli to tady. Byli to možná je deal, když se podíváš jako... Jo, jasně, ale jako ten trend... Ale rozumím. Počet lidí tam taky hraje roli, kolik tam pracovalo. A teď už je to takový, že ty ceny se trošku srovnávají, ale bylo bomba teda pro ty lidi třeba, dejme tomu kolem roku 2000, že žili tady za pakatel náklady. Pakatel znamená hodně málo. Tak třeba já si myslím, že v roce 2000, schválně to nejde, průměrný plat, kolik byl v Česku, to bylo nějakých 20 000, 17 000, něco takového byl průměrný plat, ne? No to ne, to asi víc. Bylo tak 25. No, moje myšlenka byla taková... No, aby jsme to viděli přesně na číslech, tak třeba průměrný plat prostě v České republice, nebo... Září 2000, tak typní kolik byl... Průměrný plat. No. Tak, hrubýho? Počkej, vývoj průměrné mzdy. Je to hrubýho? Ano, mám to v hrubém a mám to tady. Tak já si myslím, že byl třeba 23. 1000 korun? Jo. 2000. Rok 2000. No. Rok 2000. Rok 2000. Ale byl mi rok, takže fakt odhaduju 20 000. 12 500 korun v průměru. Protože tady to byl průměrný plat? To nebyl minimální. Průměrná hrubá měsíční mzda v koruně český. 12 000. 12 500. A kolik byl v Německu? Ale těch 20 000, aby si měl přehled, tak to se pohybovalo kolem roku 2008. Od 2007 jsme překročili poprvé průměrnou mzdu 20 000. Jo. A Německo najdu. Tady jsme jenom vlastně chtěli ukázat to, že vlastně jako tyhle ty lidi prostě vlastně se chopili takové příležitosti. A bylo to prostě to samé, jako máte dneska v Praze, protože tam se děje vlastně ta hlavní gro té ekonomiky tady v naší republice. Tak to samé vlastně využívali lidi v Plzeňském kraji vlastně v okolo roku toho 2000 a vlastně to pokračuje, protože to tady jako zůstávaly ty peníze. To je ten hlavní jako důvod, proč si my s Tomášem myslíme, že ten Plzeňský kraj je třetí, čtvrtý nejlepší vlastně jakoby tady v té republice a proč se nám tady vlastně žije vlastně v celku tak dobře. A jednak ty lidi, nemůžete tam pracovat vy, ale ty lidi stačí tam pracují a utrácí už tady, kupují si materiál, kupují si auta. Samozřejmě to není jak v té Praze, že utrácí jako ve velkým ty peníze, ale bohatnou tady ty lidi. Dneska už ten rozdíl, tam jezdí za třeba 2000 euro, což je 50 000 korun, a tady v Česku můžou pracovat třeba v Klatově, kde tomu za 35, že mají lepší práci, ale když si spočtete ten čas, co tam jako stráví tam zpátky, dost lidí už začne preferovat, že těch třeba 10 000 navíc už pro ně není, ještě benzín, teda jsem zapomněl, že už prostě pro ně není to tak výhodný. Tak výhodný, že by si řekli, hele, to je prostě game changer. Třeba dejme tomu, že jsme s Davidem pracovali v té Americe, což bylo v minulých dílech, tak tam se nám vyplatilo letět, pracovat tam, obětovat, nebo v rámci brigády tady v Česku, co jsme měli možnosti, tak prostě se nám vyplatilo letět tam, strávit tam léto. Užít si ještě léto. Jakože tam byl velký benefit toho, ale jsou lidi, co tam lítají prostě několik let a známe je, že jo, a pro ně je prostě furt výhodnější tady obětovat ten život v tom Česku, letět tam, být tam těch 4,5 měsíce spíš, a odmakat si to tam, vydělat si peníze, přijet zpátky. Takže tak. A v tom Německu to bylo kolik ještě? Aby jsme to doplnili? Ten průměrný plat? Průměrný plat v Německu, tabulka. V roce 2000. Takže jsme to našli. Takže průměrná mzda v Německu se pohybovala kolem 2700 euro
tam bylo ještě to, že kolem roku 2000, myslím, že byla spuštěná euro, nebo 99, nebo nevíš, jaký rok byl spuštěný euro? 99 podle mě. Jo. 99. Jo. Každopádně v Německu to bylo 2700 euro a když si to vezmeme, kolik je dneska, průměrná mzda v Německu za rok 2000, dejme tomu 22 dáme. Ať. 22, Protože tu... tak tu mám průměrná hrubá mzda dosáhla 4250 euro, což je 101 tisíc a je to za rok 2022. Každopádně tam je krásně vidět, že tam to šlo, dejme tomu, v míň jak o 100%. Ale u nás To šlo o z kolik? 12 na 40. No 45, 44. Ještě teda důležitý zmínit, že přesně nevím, vím, že euro, když bylo spuštěný, tak mělo bylo přes 30 korun vůči koruně. Takže se tam propisuje trošku ten směnný kurz. Ten směnný kurz. Takže jakoby ten rozdíl není tak velký, jako ho teď tady počítáme, ale takhle, když jsme ho počítali, že jsme měli 12 000 a tam bylo 50, tak to bylo násobek třeba, dejme tomu 4x, reálně to bude 3x, jo. A dneska je to A dneska 2,2, 2,1, něco takového. Dneska to je 2,2, 21. Takže jde dá říct, že doháníme západ, to je vlastně i smyslem naší ekonomiky, furt dohánět ten západ, ale naším ještě větším smyslem je, aby se tomu západu dařilo, aby německá ekonomika nezačala krachovat. A možná se někdy můžeme podívat v příštích dílech na vývoj ekonomiky v Evropě, německé ekonomiky, která hrozně závisí nebo ovlivňuje to, co se bude dít v Česku. A myslím si, že je to o dost víc, než si možná většina z vás myslí, protože my jsme třeba sami byli překvapení, jak moc velký je rozdíl mezi Prahou a zbytkem. My jsme si mysleli, že jo, Praha je velký město, je tam všechno. Samozřejmě vůbec jsme se nedostali na to, jak Praha je nádherná, protože já musím říct, z toho, že cestujeme, jako je to hezký, čistý město. Je to fakt jako, když budete cestovat, tak jako fakt jako zjistíte, jak jako my tady žijeme fakt jako v čistotě. A vy vlastně v nějakým i řádu, jakože že přijdete na autobusovou zastávku a ten autobus fakt jako přijede v okruhu prostě té minuty, co je tam napsané. Yes. Ale co jsem chtěl říct, tak teď, jak jsem byl na té procházce, tak opravdu ty budovy, jako já jsem překvapený, že u nás ty budovy jsou fakt krásné, jako Národní muzeum, Národní divadlo, to Rudolfín, no. Pražský hrad. A jako opravdu, ono to samozřejmě dělá hodně to nasvětlení, jako za mě to je nejkrásnější v noci. Je to hezký, no. Protože jak je to nasvícený, Karlův mozek je nasvícený a ta Praha s tou řekou, výhlídka David si dáme tip na konci, nebo už jsme na konci vlastně teď dáme tip konci. A když napíšete na Baba, výhlídka Baba, je to na Davicích, znáš výhlídku Baba? Neznám. Tak se na ně podívat a to je za mě nejkrásnější výhlídka v Praze, protože máte celou tu Prahu takhle na dlani, jste nad tou Vltavou a máte krásně, je to hezký večer se západem slunce. Druhá zajímavá vyhlídka je v Rigráčích, ale tam nechoďte, tam je totiž miliarda lidí a tohle s tou myšlenkou končíme. Doufám, že se vám to dneska líbilo, napište nám váš názor na Prahu a rozdíl mezi Prahou. A hlavně, jestli jste vy Pražák anebo Klatovák. A Pražáky nepodporujeme. Jo, přesně tak, ty mají sami dost. Ještě jsem si někomu vzpomněl, nezapomeňte se podívat na náš vlog z Itálie, protože my jsme s sebou vzali 2 Pražandy a představte si to, jo, říkáme. Ale Davide, jdem na Etnu, holky, jdem na Etnu. Jasně. Jak si myslíte, že by se oblíkla holka z Klatov? Já bych si vzal třeba jako legíny, nebo aspoň legíny. Legíny, tepláky, baťoch, nějakou vodu, viď? Nějaká mikča. No, koukněte se na vlog a uvidíte, rozdíl. Jak naše kamarádky z Prahy, kabelčičku, brejličky, což ti kabátíček a na Etně byl sníh. Oni z toho byli hotoví. Samozřejmě jsme měli kraťasy, protože jsme nebyli úplně 100% připraveni, ale my jsme otužili, že nás hře sebevědomí. Tak jo, čau. Čau. Hře sebevědomí. No, tak. To bych tam dal na prostředí na začátek, ty vole. Hře mě sebevědomí, ty vole.